studio Itálie vás vítá na Svobodném rádiu pořadu Zpravodajské okénko z Itálie a zahraničí. Milí posluchači, dnes je 15.3.2023 a tento den si připomínáme 84. výročí okupace ČSR německými vojsky. A proto vám nyní pustím záznam z dnešní piety na Klárově, kterou zorganizovala paní doktorka Ilona Millerová. Tento pietní akt mimo jiné také natáčel Jan Dolen z Raptor TV, takže můžete vidět tento záznam jako video a samozřejmě na sociálních sítích bylo plno sdílení. Milí přátelé, vážení hosté, dámy a pánové, bratři a sestry, dovolte mi, abych vás uvítala na pietním aktu vzpomínkovém k okupaci Československa, respektive té části, které z něj zbyly, hitlerovským Německem. Dovolte mi jako prvního hosta představit pana magistra Jiřího Kobzu, který je zároveň členem OVČSBS a zároveň poslancem poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Dále zde vítám místopředsedu strany Trikolora, pana Josefa Slámu a městské zastupitelé, paní Křegořovou z Prahy 3. Jinak vám přeji hezký den a prosím, vzpomeňme na ty, kteří za nás během druhé světové války a protektorátu Bemen-Beren položili životy. A nyní poprosím pana poslance magistra Jiřího Kobzu, aby se ujal slova. Vážení přátelé, dobrý den. Já děkuji Českému svazu bojovníků za příležitost tady vystoupit a připomenout 84. výročí dne, který předznamenal vlastně jednu z nejtragičtějších událostí naší moderní historie, 6 let německé okupace. Tento smutný, ale významný den výročí okupace musíme vzpomenout na všechny, kteří proti okupantům bojovali, musíme vzpomenout na všechny, které okupanti povraždili, odvezli a musíme vzpomenout na celkové utrpení českého národa pod německou knutou. Moje rodiče, kteří zažili okupaci, tak mě vyprávěli jako očití svědci, co se tady odehrávalo a můžu vám říct, že skutečně označení, že Němci se chovali jako zvířata, je urážkou těch zvířat. Jak možná nevíte, já už čtvrtý rok se snažím prosadit, aby 15. březen byl zařazen mezi významné dny České republiky. Zatím se mi to nepodařilo, zatím vládnoucí koalice, ať už tam seděl kdokoliv, můj návrh smetla ze stolu. Při posledním projednávání, které bylo zhruba před měsícem, proti mému návrhu dokonce hlasovalo i v uvozovkách opoziční hnutí ANO. Důvodem pro
toto odmítnutí údajně bylo, že by to narušilo naše dobré sousedské vztahy s Německem. Což samozřejmě je nesmysl, když máme významný den 21. srpen, tak nechápu, proč by neměl být významný den 15. březen. Během okupace němečtí okupanti povraždili podle výzkumného ústavu historického nějakých 350 tisíc českých občanů. Z toho zhruba 100 tisíc padlo v přímém odporu proti okupantům. Jejich památka nesmí být zapomenutá, protože v současné době, kdy dochází k velké snaze až bagatelizovat těchto 6 tragických let pod německou okupací, kdy se nám snaží reinterpretovat dějiny, kdy nám tvrdí, že německá okupace byla jenom vlastně nepodstatný kamínek na naší historii, tak právě naopak musíme pamatovat na těch 350 tisíc lidí, kteří zde zemřeli, a nesmíme zapomenout i na takové historické události, jako byl Heydrichův plán řešení české otázky, který vycházel z toho, že třetinu českého národa chtěli poněmčit, třetinu vyvraždit a třetinu vyexpedovat někam na Sibiř, aby je tam udrželi k smrti. Okupace sebou nesla i masové akce, kde nejznámější bylo likvidace Lidic a Ležáků, nemluvě o dalších vesnicích a osadách, které se provinily tím, že buď přímo podporovali partizány, anebo je nenahlásili, nebo prostě proti nim nezasáhli. Tato historie skutečně je důležitá a v dnešní době připomínat tento den, kdy se mluví maximálně o druhém odboji, přičemž když se zeptáte kohokoliv, co znamená slovo druhý odboj, tak nebude tušit, jestli je to proti Rakousko-Uhersku, nebo proti komunismu, nebo proti komu to vlastně bylo. Takže den 15. březen 1939 nesmí být zapomenut. Byť je zapsaný černým písmem do naší historie, ale přesto všechno tady musí být. Musíme ho hlídat z hlediska konceptu realistické a pravdivé interpretace našich dějin. Nesmíme připustit, aby docházelo k její převracení, aby docházelo k likvidaci památníků hrdinů druhé světové války, aby docházelo k likvidaci památníků těch, kteří se zasloužili o naše osvobození. Nesmíme zapomenout, že v boji proti německým okupantům tady padlo 150 tisíc sovětských vojáků, ale také 30 tisíc rumunských vojáků, na které naše historie vůbec zapomíná. A to mně přijde velmi nefér a velmi nečestné, protože ti kluci si nevybrali, že chtějí umřít zrovna tady v boji proti Němcům. Zdejme proto čest všem, kteří se zasloužili o naši svobodu, o to, že tady ještě vůbec můžeme být, protože žádný z nás, kdyby ten Heydrichův plán vyšel, by tady nebyl. Zdejme čest všem, kteří padli, zdejme čest všem, kteří bojovali, a dostujme jejich odkazu, protože i my se musíme vzepřít všem, kteří nás chtějí utlačovat a kteří chtějí nám diktovat, jak máme ve své zemi žít a co tady můžeme a nemůžeme dělat. Já vám všem děkuju za tu příležitost, že jsem tady mohl vyslovit svůj názor, a přeji vám hezký den. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, nejprve dovolte, abych organizátorům poděkoval za milé pozvání a možnost zde vystoupit. Je tomu již 84 let od 15. března 1939. Tento čas skýtá období
delší než průměrný lidský život. Autentických pamětníků nezadržitelně ubývá, i přesto, či právě přesto je důležité, než kvůli povinné si tento nechvalně známý moment naší historie připomínat. 15.3. nacistické Německo vniklo a začalo okupovat zbytek našeho území, vzniklého po hanebné dohodě v Mnichově, která se stala mementem i příčinou následného vývoje. Tímto březnovým dnem roku 39. se ocitá výspa demokracie ve střední Evropě v troskách. Začíná nejhorší období pro náš národ, občany, svobodu i obyčejnou lidskou důstojnost. My už dnes víme, že těchto následujících 6 let se zapíše tím nejčernějším písmem do historické paměti naší země a našeho lidu. O to více a pokorněji je třeba vzpomínat na ty všechny, co nesklamali a obstáli v této skutku nelehké životní zkoušce. Jejíž osud byl spečetěn a dán na oltář naší svobody. Jsme právem hrdí na tyto odvážné jedince a nebylo jich skutečně málo. Zaslouží si naší úctu, vděk a obdiv. Odmítám rozdělovat a kádrovat naše hrdiny, a to zcela principiálně. Osobní statečnost a odvaha zasluhuje elementární a nefalšovanou pokoru. Přepisování a karikování historie je zhoubným nádorem na naší paměti a dějinách. Bez pečlivého, pozorného a objektivního nahlížení na historická fakta, na příčiny a následky a jejich přirozený časový sled, nemůžeme období protektorátu správně a dostatečně pochopit. Za každým mrtvým v tomto období je jeden zmařený lidský příběh a bolest jeho blízkých. Bohužel po válečné historii, a netřeba to některých zastírat, došlo k řadě omylů, nespravedlnosti a neúctě k nemarginální části našeho odboje, došlo k hloupému karikování a zamlčování nedávné historie. Takové jednání je třeba rázně odsoudit. Bojím se a s velkým znepokojením pozoruji, že v současnosti dnešní vládnoucí garnitura zase ve jménu ideologie zvráceně a farizejsky přepisuje dějiny. Chce zamlčovat a zcela otevřeně dehonestovat pro změnu tu druhou stranu proti nacistického odboje. Je to stejně krátkozraké, hanebné a neodpustitelné jako nakládání komunistů z historií minulosti. Za hloupé pokládám i bourání soch a přejmenování ulic. Třeba i kontroverzních historických osobností, přesto skutečných hrdinů, kteří přinesli osvobození naší zemi. Musím takové jednání a postup jednoznačně odsoudit a dát jim ostentativně najevo svůj osobní nesouhlas. Pokud si necháme vzít objektivní a suverénní náhled na naše dějiny, může se nám stát, že přijde něco obdobného a stejně zničujícího, jaký období protektorátu u nás bylo. Čest památce všem obětem nacistické okupace. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji oběma řečníkům, jak panu poslanci Kobzovi, tak panu místopředsedovi Trikolory Slámovi. A nyní ještě promluví bývalý předseda historicko-dokumentační komise UVČSBS, doktor Milan Vichta, a poté pár slov pronese česko-italská novinářka paní Monika Piloni. Takže přátelé, já vás tady vítám na dnešním shromáždění a dovolil bych si připomenout, že
rok, že den 15. března nebyl jenom vznikem protektorátu Böhmen und Mähren, Čechy a Morava, jak se uvádí, ale také dnem, kdy spolu s Wehrmachtem vstoupili na území bývalého české části a moravské části republiky takzvané operační skupiny SD a Gestapa. Byly to skupiny, které vytvořily síť řídících úřadoven v Praze a v Brně a rozpoutali nacistický teror už 16. března 1939. Rok 1933 a uplynulo od něho 90 let je také rokem vzniku tajné státní policie. Dokonce si připomínáme datum 26. března 1933, kdy Hermann Göring přeměnou pruské politické policie vytvořil úřad tajné státní policie a de facto vytvořil efektivní nástroj teroru proti politickým odporcům, proti národnostním a etnickým menšinám a proti skutečným i domnělým nepřátelům říše. V roce 1933 rovněž 26. března si připomínáme vznik prvního koncentračního tábora. Byl to koncentrační tábor Dachau u Mnichova. Byl to první z mohutných nástrojů nacistického teroru, který byl založen dvojicí Heinrich Himmler a Reinhard Heydrich. Heinrich Himmler ve funkci říšského vůdce SS a náčelníka bavorské policie, Reinhard Heydrich jeho podřízený ve funkci náčelníka bavorské politické policie. Dovoluji si připomenout, že tyto koncentrační tábory se potom rozvinuly nejenom teda v tehdejší Německu, ale taky v Rakousku a protektorátu také v území generálního guvernemáru. V těchto koncentračních táborech zahynulo následkem špatného zacházení a nacistického teroru několik milionů lidí. Strážní službu v těchto praporech nebo v těchto táborech vykonávaly jednotky SS, které vznikly také v 30. letech. A je dneska smutnou zkušeností, že v těchto jednotkách SS bojovaly i některé evropské národy. Tyto jednotky vykonávaly i službu v koncentračních táborech a budiž hanbou všem vládám všech zemí, kde jsou stavěny památníky těmto příslušníkům. Jedná se o Lotyšsko, jedná se o Litvu. Připomínáme si památku všech umučených obětí v koncentračních táborech. Taky mezi nimi bylo několik set tisíc Čechoslováků. Taky s tímto datem je spojená tato vzpomínka nejenom na rok 1939, ale taky na rok 1933, kdy nacismus v Německu zvítězil a Hitler se stal nejenom teda říšským kancléřem, ale taky oficiálně vůdcem německé říše. Takže tam je počátek všeho teroru. V dnešní době po 90 letech dochází ke zkreslování historie. Vítězové a hrdinové jsou líčeni málem jako zločinci. Sovětský svaz je dává na úroveň nacistického Německa, dochází překreslování a zvláště v případě mladé generace je tento jev velice nebezpečný. Proto vás prosím, nedopustme přepisování historie, nedopustme, aby generace našich dětí byly vychovávány ve lži, nepatelství a v historickém zapomnění. Tak je to i historický odkaz tohoto dnešního dne a já vám děkuji za pozornost. Takže já jsem zde především za sebe, jelikož toto je rodná země, má rodná země, takže mi na ní záleží a opravdu si vážím všech lidí, kteří, našich předků, kteří za nás položili životy, aby my jsme mohli žít lépe. A položila jsem zde také květiny i ve funkci koordinátorky pro Českou republiku a Slovensko italské strany Salviniho ligy a to za Italy, kteří zde žijí v této zemi, kteří se sem odstěhovali a kteří zde založili rodiny, podnikají a pracují jako slušní lidé, takže s pokorou a s úctou. Děkuji. Vážení přátelé, dovolte mi, abychom teď minutou ticha uctili památku všech padlých a obětí druhé světové války.
děkuji. Děkuji vám všem za účast, která není hojná, ale je vidět, že jsme se tu sešli my, kterým osud tohoto národa a této republiky opravdu leží na srdci a není jim jedno, co se tady děje. Já vám všem moc děkuji, že jste měli tu odvahu, přišli a řekli. Přeji vám hezký den jménem oblastního výboru ČSBS Praha 17 a nás všech. Děkuji. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.